Takže čeku, vítám tě, Dankuru, a dneska si nezahrajeme vůbec nic, nebo je to žádný toto video, který tady vůbec mělo být. Je to iBoxing, je to můj první iBoxing, na který jsem si tady koupil takovýhle krásný nožík, jo, otevírající. A dneska si otevřeme nějaký upgrade do mého studia, protože jestli víte, tak já docela jako, tady mám docela horší komponenty k tomu, abych mohl hrát vůbec nějaký hry. Takže se do toho pustíme. Někteří, kteří jste tady už hodně dlouho, tak asi víte, co mám za myš. Já mám jo, takovouhle od Dellu ještě, notebookovou, která zní hrozně, jo. Nebo prostě se mi s ní hraje vůbec hrozně. Viděli jste, když hraju třeba nějaký hry, tak v nějakých moment se mi to prostě protočí ta myš a je to prostě hrozné. Proto tady mám novou myš, není to žádná úplně herní, je od Speedlink a jsou to jenom mé tři tlačítka, není tam žádný tohle ty novější, kteří jsou na herních. Jako herní jsem chtěl akorát, že nemám na to takové, měl jsem na to prostě budget nějaký, takže si to tady nějak rozříznu, protože je to hrozný. Tak, nice. Já nechci ale probodnout úplně kabel, jelikož já nesnáším myše bezdrátový. Nice. Nerozřízl jsem nic. Každopádně toto není žádná reklama, toto všechno jsem si koupil sám, je v tom něco je. Každopádně bublinková folie, yes. Jsem se lekl, že mi tam nic nedali. Bych to šel hned reklamovat. O, konečně těžší myš. Každopádně už konečně má nějaký těžší tohle ty kravinky, každopádně má nějaký kratší kábel. Nevadí. Dál tam co je? Tak, je tady manuál, který by měl být v češtině, vůbec nevím. Každopádně Speedlink má hodně i, nevím, každopádně já se v myších vyznám, takže tak. Má trošku citlivější, akorát to je malinká, v pohodě, oproti tady tej bestii. Každopádně to někam prodám. Pokud byste ji chtěli, tak udělám soutěž. Já soutěže nedělám, nejsem. Nic. OK, tohle to si dáme stranou, jdeme na další komp. Jako další tady mám podložku. Biohazard, jo. Čekaj, já nevím, jak to. Jo, takhle to asi neuvidíte, protože to zrcadlově. A jelikož, jak jsem říkal, pod myš nemám žádnou podložku, aby se mi to vůbec nesekalo, takže jsem si koupil ještě k tomu. Koupil jsem si to ne přes e-shop, ale šel jsem rovnou do té prodejny, jo. Takže tak. Každopádně tady už to mám obtrhlý, ale nerozbaloval jsem to, jo, nerozbaloval jsem žádný tohle ten komponent, který tady je. Každopádně omlouvám se, že zase nějaký dobu nevyšlo video, když to je asi samozřejmě. Nice, podložka. Každopádně já nemám moc rád ty velký, takže jsem si koupil malou. Každopádně já vím, že to máte rádi, abyste to nesjeli, a to je jedno. Nice. Já vím, že já jsem divný, já vím. Případně biohazard, jo. Je to vidíte zrcadlo, ale tak nějak vypadá, jo. Tady je zpátky do budoucnosti a auto aka taxík. Jo, pohodě, connect it. Connect it, jo. Angličtina je úplně nejvíc prostě. Každopádně to si dám potom. Každopádně tohle je všechno upgrade do roku 2019. Jdeme na poslední komponent a ten asi pro mě nejdražší, který tady vůbec byl. Každopádně, jak jsem říkal, nejdražší, tak to neznamená, že to je počítač, ale konečně jsem si koupil mikrofon, protože moje zvuk v těch videích zní jak holka, akorát, že jsem se to teď ještě nedával. Takže jdeme na rozbalku. Jsem si to chtěl nechat. Krásně. Každopádně jsem tam byl dneska. Jelikož já vydávám hned ten den, takže. Nebo aspoň snažím se. Jo, toto rozbalování je prostě
Končí Ježíšek a je tady další rozbalování. Oh shit. Každopádně je to zase o speedlink. Speedlink, nevím, nebo komunity. Ne. Prdě, já zase nemám dneska mluvit, já jsem taky zase divný. Každopádně to na Jacka. Paní mě spadl manuál akorát. Tak jsem takovýhle, co jsem ještě neměl. Špatně tady psali, že by měl být právě že o speedlinku přiložený tohle ten manuál, jako zajímavý manuál, já si to zjistil sám. Tak, aspoň můžu to. No tady je jack, kábel, takhle se jenom. Jak dlouhý je? Jo, 2 metry. By měl být teda, aspoň. Pádně. Jdeme. Joha, mohl to ještě tady. Proto mi to nešlo. Já jsem fakt inteligentní. Jo. Nice, je to venku. To hodím někam pryč. Každopádně ještě uvidím, jak se tady nastaví, možná takhle. Aby nebyl nějak úplně vidět, protože je malinký, jo. Každopádně vyndavací má takovýhle stativ. On off. To se hodí. Každopádně takovýhle ohýbací stativ. Nebo já nevím, jak se tomu říká. Špatně docela pěkný. Má i to, že to tady není kovový, ani plastový, ani nic. Má to takovej zvláštní to, tento noc. Pádně. Já to tady nastavím. Ještě vám ukážu, jak vypadal můj setup před tohletím, než jsem si to tady upgradeoval. A pak vám pustím, jak to vypadá teď. Takže. Zpátky, mám už to tady tak nějak připravený mikrofon, jsem dal sem, i to tady je vidět, akorát, že ještě ho nemám zapnutý, takže jsem to dělal úplně zbytečně. No nic, takže teďko jsem to nezapínal kvůli tomu, že by se to sešel asi hůř, protože teď natáčím přes mobil, takže tak. Každopádně asi tady ještě musím rozmetat tady to a to udělám potom. Všechno udělám potom, každopádně myš, všechno tady to mám už zapojený. Myš se ovládá skvěle. Má tady i indikátory. Nevím čeho. Každopádně, to by byl můj setup na rok 2020, což už je jako hrozný rok. Každopádně možná už i stoupneme výš, nevím. Chtěl bych dosáhnout tohoto roku možná i stovky, nevím, je to moc riskantní, ale mám připraveno spoustu videí. Každopádně, dneska vyjde možná ještě jedno video, něco ze Silvestra, každopádně přeju vám šťastný nový rok a toto by bylo asi všechno, díky za podporu u roku 2019, jako byla to docela horda, když jsem začínal ještě z minulého kanálu Garfield Games, tak jsem měl 45, 42 a teď mám 55, což děkuju, moc děkuju. A každopádně já doufám, že vyrosteme ještě víc, takže zatím užijte nový rok a já se s váma loučím a dalšího videjka Čego Borcí!